tenhle pohár hraju poprvé, ještě jsem ho nikdy nehrála. Bylo to moc super, líbilo se mi to a i ta atmosféra a užili jsme se to, myslím, že všichni. Nejvíc mě asi bavilo, že jsme mohli hrát s holkama a bylo to aj napínavý, když jsme hráli vlastně jeden zápas a prostě mi to bavilo celkově. Myslím, že studentky jste užili velmi, protože je to po dlouhé době první turnaj, na kterém mohli se takhle společně zrealizovat. V dnešní době oceňuju hlavně odvahu vůbec něco pořádat pro děti, protože je to čím dál těžší. Tento středoškolský pohár jsem ještě nehrála, ale na základce jsme vždycky jezdili na ty poháry, co se hrály. Tak dneska si to tady s holkama moc užíváme a jsme rádi, že můžeme odehrát tolik zápasů. Nejvíc mě určitě baví to, že si spolu s holkama můžeme zahrát a prostě celkově ten florbal.